Minha cama. Deixa eu ver o que tem que fazer com tá cá. Muito tempo vocês estão aqui. No, hlavně motor, jak netlačí ten předek, Pavlí. Jo, ty hodně jedeš rychle a on pak ten předek dává rychleji než zář. Máte stejně dlouhý nohy, takže on jako do strany jít rychle docela může, ale má ty nohy zase čtyři, jo? Na to je potřeba brát ohled, že on se to musí upočívat všechno. Hlavní koníček. Tak pojď a teďka zkusíme teda to vyslání na kruh. Já říkala jsem vám, jak se váže uzel na ohlávce. Asi jo. Určitě. Ale už to nevíme, že? Vezmem toho koně a i tebe, vem si tamhle v té kameře. Zevnitř ven to bylo dobrý, takhle je to dobrý. A teď? Spodem, okolo té smyčky a dozadu. Jo. Takhle by ten uzel měl ve finále vypadat, jo. Protože když on by se ti tady s tím někde chtěl zatáhnout, tak tady se mu to jen takhle dotáhne a nestane se nic. Když to necháš zavázaný nahoře, tak se mu to tady začne povolovat a sune se mu to dolů na ten nos. Jo, takže takhle, toto je správný úzel. Přibrzdí, ale. No, přesně tak. No, vidíš, a hned se ti to tam opraví. Výborně, a teď ho pochval. Ještě jednou, nebo na druhou? Ne, ještě si to udělají jednou, ale udělej si to zase přes stranovej chod, si ho pošli, jo? No, otoč si ho na sebe. No. Zadní. Tak, to je ono. Tak, to je ono. Výborně. Pochvala. Tam úplně u těch prvních třech kroků bylo krásně vidět, jak on tu vnitřní zadní nožičku dával pod sebe hezky, jo? Tak na druhou. Ano. Toto je ta chvíle, kdy to chceme pochválit, je ta, kdy on jako zrychlí, aby tě měl. Ty držíš furt to samý tempo a on musí vlastně zrychlit. A i když je to jen v kroku zrychlení, tak je to v pořádku, protože ty chválíš tu jeho snahu, že jako chtěl jít blíž, jo? A nebylo to tam. Jo, takhle já mu říkám, cesta ke mně je volná, tudy můžeš. Aby on právě z toho jako přestal mít ten pocit, že ho vysílám na kruh, tak je lepší si to udělat takhle
v kroku. Dobrý. A toto je pochvala, kterou budeme potřebovat dobudovat, aby on právě z toho stringu neměl strach, jo? Aby to bylo takový, jakože na pochvalu dobrý. Takže, pobídka. A dáš si ji zleva, nebo zprava, nebo jak budeš zrovna potřebovat, aby on ti z toho vyjel dopředu. A pochválíš tak. Uděláme si to, Pavlí, nejdřív v kroku, to nebudeš muset ještě jako řešit, že běžíš pozadu, aby on to neřešil. Jo, to vlastně to je to, co teďka potřebujeme, aby on to nebral jako změnu směru. Rozlišit by to on měl podle toho, jak ty se hýbeš. Protože když jdeš pospátku, tak on by měl z toho jako jít rychleji dopředu a když stojíš, tak měnit směr. Jo, takže dá se to pak klidně udělat i tak, že v rámci tady tohoto jednoho cvičení si uděláš takhle jakoby zrychlovačku k sobě. No, jsi šikovaná. A pak se z toho zastavíš a pošleš ho okolo. Jo, a pak jdeš zase k sobě. Aby on věděl, kdy má co dělat. Jo? Když se stojí, tak se obchází a když se jde, tak se jde. Tady ten string lepší lítá. Ten tenký je takový hodně lehký, musíš s tím pak víc šlíhat. Ale některý ty ženy jsou z toho nervózní. A nebo se občas netrefíš a trefíš ho do hlavy a to je vůbec blbý. No, to zase srovnávej a pořád běž, jo? Pořád běž. Tak, a jak se ti dostane pak na blízko nebo jako zrychlí v tobě, tak se zase pochválíš, jo? Tak, to je ono, výborně. No, to už je mnohem lepší. Vzpomínám na Kubu. Jo, jo, já právě se proto usmívám. Hej, ta jeho reakce první na ten string kolem krku byla velmi energická. Jo, jo. Toto je zase vyvažování respektu věra, furt dokola, jo? Jakože pojď, pojď, pojď a hodnej. A tady toto on ti musí prostě věřit, že jo? Na to. Já když si takhle kolem Siginka tím bičem švihám a on se jako nehne a teď si u toho tak různě spíš,